Subjekt SCP-2275 Kategorie Newkland Speciální zadržovací procedury Oblast 67 má za úkol udržovat krycí organizaci Združení zběratelů známek, zaměřenou na nacházení filatelistů na území Slovenska a v okolních regionech. Osobám u nich je předpokládána zvýšená pravděpodobnost kontaktu s SCP-2275, bude kontrolována veškerá příchozí pošta. Takto označeným osobám, které jsou následně kontaktovány SCP-2275, bude poskytnut široký výběr poštovních známek skrze Združení sběratelů známek pod záminkou obdarování člena organizace za jeho úsilí a to až do doby, než veškeré anomální fenomény v okolí jedince ustanou. Dle uvážení výzkumného ředitele je v oblasti 67 pro výzkumné účely studie korespondence a fenoménů generovaných anomálií neustále k dispozici vybraný výzkumný subjekt jakožto potenciální kontakt SCP-2275. Veškerá korespondence s SCP-2275 je skladována v archivech oblasti 67. Popis. SCP-2275 je nepozorovatelná entita schopná generovat dopisy pro jisté příjemce a ovlivňovat místní změny vnímané reality v jejich okolí. Po revizi archivních dokumentů nyníž neexistující Císařské komise pro transgresivní případy, získaných díky Debrecínské dohodě z roku 1990, následných experimentech a analýze se výzkumníci domnívají, že SCP-2275 je myšlenková entita 3D Keres. SCP-2275 generuje a odesílá korespondenci osobám v okolí města Ljubljana ve Slovensku, které se zajímají o filatelii. Do posudce 61,5% osob, jež byly takto kontaktovány SCP-2275, nacházelo v okruhu 75 km od města Ljubljana, přičemž všechny zbývající případy jsou roztroušené napříč Jižní Evropou. Předpokládá se, že před zavedením aktuálních zadržovacích protokolů mohlo SCP-2275 tímto způsobem kontaktovat až 800 různých osob. Korespondence od SCP-2275 je vždy označena Kolvicovou známkou spolu s adresou příjemce napsanou ve slovinštině. Kolvicová známka je unikátní známka nacházená pouze na korespondenci od SCP-2275, již zobrazuje litografickou ilustraci od Kiev Kolvicové. Zpětná adresa není nikdy přítomna. Ve všech případech obsahuje dopis jeden kus papíru přeložený na tři části s ručně psanou frází nebo větami ve slovenštině. Rukopis všech dopisů je konzistentní s tím, jež byl zdokumentován Císařskou komisí pro transgresivní případy v depeši číslo 37. Viz dodatek 2275.1 pro reprezentativní vzorek korespondence od SCP 2275. U osob, jež jsou určenými příjemci korespondence od SCP 2275, často dochází k sérii místních narušení reality. Četnost a intenzita tohoto fenoménu se výrazně snižují, pokud jedinec neustále získává a sbírá poštovní známky. Většina zaznamenaných subjektů tento vztah začala chápat krátce po objevení těchto efektů a zřídila či rozšířila kvůli tomu své sbírky známek. Subjekty dostávající korespondenci od SCP-2275 zaznamenaly následující anomální efekty ve svém okolí. Kolovicové známky objevující se náhle v kapsách a v osobních předmětech subjektu. Slabý hlas vycházející z trubek a ventilací. Ve všech případech se jedná o ženský hlas a slova byla nesrozumitelná. Většina svědků popsala tento hlas jako vystrašený či strápený. Manifestace lidských kostí v domově subjektu. Většinou ve skříních a uložných prostorech. Doručené dopisy adresované subjektu údajně z Rakousko uherského císařského účetního úřadu, které jsou kompletně prázdné. Existující známky v domově subjektu se náhle mění a na moment zobrazují portréty Lorence Košira. Značky černým inkoustem, interpretované výzkumníky jako pokusy obsaní, objevující se na čistých kusech papíru v okolí subjektu. Náhlé návaly změn okolních podmínek v okolí subjektu, jako například změna atmosférické teploty, pohyby vzduchu či zvuky. Tyto změny jsou konzistentní s aktuálními podmínkami v oblasti, kde byl pohřben Lorenz Košir. Stovky nevyžádaných formulářů pro změnu adresy z roku 1974 od slovenské pošty, objevující se opakovaně v poštovní schránce subjektu. Dodatek 2275.1. Obsah korespondence od SCP-2275. Následuje částečný výčet korespondence získané od jedinců, kteří dostávali dopisy od SCP-2275. Veškeré dopisy jsou napsány ve slovinštině. Datum 21. května 1931. Přepis korespondence. Kde jsem. Datum 3. září 1934. Přepis korespondence. Nečitelné. Datum 14. července 1948. Přepis korespondence chlad zima. Datum 8. února 1952. Přepis korespondence odpověz. Datum 7. srpna 1963. Přepis korespondence nemůžeš mě najít. Datum 13. května 1965. Přepis korespondence nový rozvoj v poštovném. Datum 29. července 1979. Přepis korespondence Kam si zmizel můj Lorenci. Nejspíše se jedná o Lorence Košira. Datum 11. ledna 1983. Přepis korespondence Naše dílo. Datum 30. ledna 1986. Přepis korespondence Kde jsem, kde jsem, kde jsem. Datum 19. dubna 1987. Přepis korespondence. Pomoc mi dát se dohromady. Datum 11. listopadu 1989. Přepis korespondence. Prosím, Lorenci. Datum 1. března 1990. Přepis korespondence. Komise uznává genialitu. Datum 23. června 1995. Přepis korespondence. Nepřirozené Datum 16. srpna 1999 Přepis korespondence Moje vnitřnosti či můj vnějšek Datum 3. února 2002 Přepis korespondence Žádný únik Datum 21. srpna 2010 Přepis korespondence Zapomenutá v pekle Dodatek 2275 2. Depeše číslo 37 od Císařské komise pro transgresivní případy. Poznámka výzkumníka. Následuje přepis zprávy od Císařské komise pro transgresivní případy. Organizace fungující na území Rakouska-Uherska mezi lety 1830 a 1839. Tato organizace se sídlem v Budapešti měla za cíl vyšetřovat paranormální aktivitu. Archivy této agentury byly předány na daci po diskuzích se sovětskými autoritami roku 1990. Tento dokument byl přeložen z původní maďarštiny. Co se týče neznámé dopisovatelky pana Lorence Košira, tato komise se rozhodla zaznamenat ve prospěch vojvody zajímavý případ nahlášený Lorencem Koširem, civilním úředníkem říše, již se proslavil svými inovacemi poštovního systému. Při mém setkání s panem Koširem v kavárně Rusworm mi pověděl, jak ke svému slavnému nápadu přišel. Pan Košer mi vysvětlil, že myšlenka vyvinutí systému poštovného, které by odstranil nutnost platit při dodání, ji údajně naprosto ovládla a nemohl přemýšlet o ničem jiném. Začal si hravě představovat onu všepohlacující touhu jako jistý druh můzy, podobné těm, jež umělci a básníci zasněně popisovali. Pojmenoval svou můzu Filatea a často ji vyvolával, když vytvářel nákresy svých poštovních známek nebo protokoly pro jejich použití. První dopis, který od Filateji dostal, jej šokoval, protože nikomu nikdy nepověděl o své vysněné inspiraci pro svůj nápad ani s nikým nehovořil o svém vynálezu výjimkou svých kolegů v ministerstvu a v zahraničí. Množství detailů, s jakými Filatea popsala nápad pana Košira a jeho vášeň pro věc, bylo neskutečné a taky nenapadlo žádné rozumné vysvětlení toho, jak by někdo mohl takto psát. I přes jaksi paranormální povahu tohoto dopisu byl pan Košer nadšený výmluvností a zanícením pro jeho nápad, s jakými Filata a psala. Protože jsem četl obsah onoho záhadného dopisu, musím s ním souhlasit. Ať už je ta žena kdokoliv, má rozhodně mnoho skvělých nápadů ohledně důležitosti korespondence a sdíleného propojení mezi všemi kouty lidstva. Četl jsem dopisy, které pan Košir obdržel a nemohl jsem si pomoci, ale byl jsem inspirován vizí velkého lidského bratrstva, které ve svém elegantním psaní s básnickými obraty ona žena tak nádherně popisuje. Pan Košir odpověděl své nově nalezené společnici a začal si s ní intenzivně dopisovat, což, jak mi sdělal, je z velké části zodpovědné za jeho myšlenkové procesy při vyvíjení detailů jeho systému známkového poštovného. Pan Košir mi ukázal dopisy, které od ní v té době dostal a obrátil mu pozornost k faktu, že filatejny dopisy již byly označené známkami, již jsou dnes v říši normálně používány, ale tehdy ji ještě nikdo neznal. Tyto známky na sobě nesly ilustrace mladé ženy s nadějným výrazem v očích a odrážely dokonalé nadšení, s kterým pan Košir popisoval veškeré své plány. Jakmile pan Košír ukázal své plány svým nadřízeným a byl svědkem jejich uskutečnění, Ukončil tuto korespondenci a neodpověděl ani na několik gratulačních dopisů od Filatej. Začal se věnovat jiným záležitostem ve svém životě a přesunul se k dalším projektům. Tyto dopisy nakonec přestaly přicházet. Dále mi pan Košir pověděl, že se doslechl o naší komisi a našem vyšetřování při své práci ve Vídni a přál si nahlásit tuto zvláštní událost. Především jej údajně zajímalo, zda je Felatea skutečná osoba, které by mohl připsat nějaké zásluhy za svůj úspěšný vynález. Měl jsem z našeho rozhovoru ovšem pocit, že pana Košíra trápí tajemný původ dopisu, které mi ukázal. Když nepočítám neobvyklou povahu našeho setkání, byla má konverzace s panem Košírem, jak poučná, tak příjemná. Při našem rozloučení ve mně však zanechal pocit velké lítosti ze své strany. Takový hluboký zármutek ze ztráty oné fantastické korespondence. Toužebně mě poznamenalo, jako to starší muži mají ve zvyku, že by si byl přál, aby se věci staly jinak a kež by neponechal ono tajemství stranou, zatímco se staral o jiné věci. Ozruhodnost osobnosti zahrnuté v této události je rozhodně nezvyklá. Já věřím, že si žádá dalšího výzkumu. Díky panu Koširovi, jež nám rád poskytnul materiály, jsem připojil výše zmíněnou korespondenci k tomuto dokumentu. Promluvíme si o tom více až za dva týdny, až dorazím do Budapešti.